Na základní škole pohybu, základní škola Smetanova, čekal na předškoláčky ve středu 21. února den otevřených dveří. Od 14:30 do 17:30 se mohli seznámit se školou, třídami i tělocvičnou a hlavně se podívat na paní učitelky i kamarády, které budou od začátku září denně potkávat. Už u vchodu se na ně usmívaly paní učitelky, které se jich zeptaly na jméno, aby ho mohli napsat na hrací kartičky. Pak už se spolu s rodiči nebo sourozenci vydali po šipkách, aby mohli na jednotlivých stanovištích získávat razítka za splněné úkoly. Rodičům paní učitelky předali informace o škole, výuce v první třídě, o jídelně i družině a také lísteček, co by měl takový předškoláček umět. Ve třídách si prohlíželi učebnice, hráli si a zároveň se učili na interaktivní tabuli. Zkoumali obrázky i další výtvory na stěnách, které malovali současní prvňáčci. Základní škola Smetanova vyučuje 1. až 9. ročník podle vlastního vzdělávacího programu Škola v pohybu. Výuka je od 1. ročníku realizována podle nejmodernějšího vzdělávacího systému Nová škola, Duhová řada, Studio 1+1 a Fraus s využitím interaktivní tabule. V první třídě se děti budou učit český jazyk, matematiku, prvouku, předmět nazvaný Člověk a svět práce, výtvarnou, hudební a tělesnou výchovu. Školní družina je přímo v budově školy, má 4 oddělení, zajímavý program, při kterém děti tráví část odpoledne venku, část vyráběním a hrami a kdo potřebuje, může se věnovat přípravě do školy. Během odpoledne stráveného ve škole si děti zasoutěžili i v tělocvičně, mohli se podívat do mikroskopu, vyzkoušet si spoustu nových věcí a také si prohlédnout své budoucí paní učitelky. Odpoledne probíhalo hravou formou, děti si ho krásně užívali, domů odcházeli s úsměvem a dárečkem, barevnou kočičkou v ruce. Mnohé z nich už se těší, až půjdou 12. dubna k zápisu.